Zdravím vás z Profivody. V dnešním videu se zaměříme na další dotaz našeho zákazníka, který se ptá na opravu poškozené kopané studny. Vzal jsem si na video odborníka Jirku Pokorného z oddělení péče o vodní zdroje a chci se ho zeptat. Jirko, co se týče poškozené kopané studny? Obrací se na vás běžně zákazníci s tímto dotazem? Děláme jako Profivoda? Samozřejmě, obrací se na zákazníci poměrně často, protože těch poškození na studni může být celá řada a dá se říct, že prakticky všechno je řešitelné. To znamená, jako Profivoda opravy, nebo my říkáme rekonstrukce kopaných studní, provádíme. Rozumím. Kdy vlastně dochází k tomu, že zákazník zjistí, že má nějaký problém? Je to v momentě toho, že například vy jako oddělení, které se zaměřuje de facto na tu péči, to znamená čištění, tak zjistíte ten problém, anebo obecně zákazníci už dopředu nějakým způsobem v rámci prevence hledají? Je to v podstatě tak, jak říkáš. Buď tu opravu už poptává sám zákazník, protože ví, že tam ten problém nějaký je, anebo samozřejmě velice často my v rámci třeba toho, že tam jedeme na běžnou údržbu, čištění studny, tak zjistíme, že ta studna v podstatě má nějaký technický problém, nebo je tam něco, co by se mělo upravit, a to se samozřejmě potom spolu, ve spolupráci s tím zákazníkem řeší. Rozumím. Slyšel jsem, že se může stát i třeba kopanou studnu, že ať už děti nebo třeba stavebníci, když řeší nějakou rekonstrukci domu, nějakým způsobem využijí jako odkladiště. Setkáváte se s tím v praxi, že ta studna je třeba zasypaná nebo zavalená nějakým tím materiálem? Setkáváme se s tím, neříkám, že často, ale setkáváme, protože tu studnu někdo z nějakého důvodu zkrátka buď z části nebo i celou zasypal, nebo k tomu zasypání nedošlo ani tak, že by to někdo udělal úmyslně, ale už jsme se setkali několikrát s tím, že v rámci rekonstrukce domu, kde probíhaly nějaké demoliční práce, tak tu studnu dostatečně nezabezpečili a v té studni bylo spoustu materiálu, který tam v podstatě nemá být. Jo. Rozumím. Ale dá se to samozřejmě pochopitelně řešit, ten materiál se dá odtěžit. Ono v rámci těch rekonstrukcí, těch požadavků od zákazníků je celá řada. Jenom kdybych to měl jako trošku shrnout nebo zmínit, co všechno lze řešit, tak de facto velice častým případem v rámci rekonstrukcí jsou opravy toho pažení studny. To znamená, ať už betonový skruží, nebo to pažení je z kamenů, což je u těch starších studní, nebo z cihel, jsou varianty také. A častokrát je tam nějaké poškození. Skruže jsou prasklé, kameny jsou vypadané, do studny se potom hrne další materiál, hrozí samozřejmě zborcení té studny a ztráta vlastně toho vodního zdroje. Tak všechno tohle se dá řešit, ať už nějakým způsobem přeskružení nebo opravou lokální v tom daném místě. Jo. Hodně se zpevňují třeba spodní části studny, tam samozřejmě ta studna trpí nejvíce, takže tam samozřejmě často se řeší tohle. A na druhé straně samozřejmě i na tom vrchu studny, to znamená to, co je vidět nad povrchem, to logicky trpí taky a tam ty opravy probíhají velice často. Rozumím. Kdysi pamatuju si, že jeden z našich zákazníků řešil, že chce třeba plastový dekl, to také řešíme, nebo nějakou vizuální úpravu terénních prací, nebo nějaké oplocení a tak podobně, zamčení té studny třeba pro obce. Řešíme běžně? Řešíme. Dá se to řešit. To zakrytí studny může být uděláno několika způsoby samozřejmě, včetně toho uzamčení a nějaké ochrany jakoby celého toho zdroje před, nevím, vnějšími vlivy a tak dále. Takže i to, co třeba reálně úplně nesouvisí se studnou, ale s tím nejbližším okolím, tak i tohle samozřejmě řešíme. Perfektní. Jsou situace, že k nám do oddělení nových vodních zdrojů zákazníci volají, že buď chtějí zachránit tu kopanou studnu jako takovou, anebo realizovat nový vrt. Občas se stane to, že na pozemku není vůbec prostor pro manipulaci s vrtačkou, to znamená, to je ten moment, kdy vy vlastně byste řešili nějakou opravu, nějakým způsobem zachránění toho vodního zdroje. Předpokládám, že ten moment se to řeší a
hledá se to optimum pro to, aby ten vodní zdroj byl zase možné dlouhodobě využívat. To znamená, když to shrnu, de facto těch prací děláme hodně jako Profivoda. Stačí, když nám zákazník zavolá, identifikuje nějaké svoje vlastně problémy či požadavky, vy to s ním proberete kompletně a na základě toho potom mu sestavujete nějakou cenovou kalkulaci a případně termín těch jednotlivých etap, těch fází, těch prací. Určitě. Přesně tak, jak říkáš. V podstatě pokud zákazník má jakýkoliv problém se studnou, ať jakoby neváhá se na nás obrátit, dá se říct skoro, že vlastně všechno je řešitelné. Jo. Chcete udělat konzultaci, možná se na to místo podívat, když to bude něco komplexnějšího, ale jak říkám, prakticky všechno se dá řešit. Perfektní. Takže dotaz poškozené kopané studny je běžný. Profivoda jako taková samozřejmě se s tím popasuje, vyřeší, navrhne. Perfektní. Takže vzkaz našim posluchačům, našim zákazníkům je, že neváhejte nás kontaktovat, ptejte se nás, dokážeme vám poradit, ať už asi předpoklad jako konzultace, tak samozřejmě ty práce jako takové realizovat. Perfektní, Jirko, děkuju. Není zač. Mějte se hezky.